tak jsem si udělal tady pár rybníčků v domění, že budu chovat kapra na Vánoce, abych měl. Je. Takže jsem nakoupil malých kaprů, jo, dal jsem tam kapry do toho. Kapry tady nerostly, protože kapr potřebuje teplou vodu a tady teplá voda není. Je. Mi tady ten kapr přirostl za no, tady 20 let. Si vybereme, řekneme nějaký maso, ty druhy, a to nám vlastně zítra zavezou. Jo, zítra už si budeme potom pracovat na tu akci, na ten raut, uděláme si to když tak večeři. A já mám tu zkušenost a tu možnost, tu čest vlastně s tím masem už nějakou dobu pracu právě díky penzionu Kovárna, takže musím potvrdit, že opravdu to maso je excelentní a právě, že i na čas by se to viděl, to právě a ty výrobky z toho kozího mléka, respektive kravského, protože máme kravičku jednu, a tak jsou vlastně takový doplněk pro to, aby právě ti hosté měli na snídani dostatek, aby měli mléko, jogurt, tvaroh, máslo, aby si mohli odvést něco domů, když potom od nás odjíždí, a ten zbytek prodáme. Please, won't you please?